Jdeme! Už. Ty jsi rozbil. A stačí. Ještě zhora. A teď Já ne. se nechceš vyřádit. Ne. Až potom, bez dokumentace. Bez dokumentace. Tak ta už nepůjde. Myslíš? Když jsem chtěl to, tuhle tu, když jsem chtěl do obýváčku. Počkej. A do ní, běž do ní. Bouchni ještě. 2x, 3x. Teď mám krásně v záběru. Stačí, spokojený. Dobře. Jak je to dlouhý?